Viděli jste někdy moře bez igeliťáku? To je náznak toho, že se ničí. Můžeme za to všichni, naše sobectví, naše pohodlí. Já to dokážu, já s tím pomůžu, já to taky chci, my všichni to dáme. Moře zachráníme spolu, vždyť je to náš svět. Moře se ničí pod tebou a taky před tebou. AI je neekologická. Věděl jsi, že jedna odpověď nebo obrázek je to samé, jako když ujedeš 20 km autem? A teď si představ, že to používáme skoro každý den. Fuj. Já to dokážu, já ti s tím pomůžu, já to taky chci, my všichni to dáme. Moře zachráníme spolu, vždyť je to náš svět. Moře se ničí pod tebou A taky před tebou. Když střílíme ohňostroj, tak jsme vystřelili 37 tun, čili 4 nákladáky do vzduchu, který teď dýcháme, a to každý rok. Takže za pár let se otrávíme vlastním vzduchem. 4 nákladáky se vsáknou do půdy a do moří. Dokážu, já ti s tím pomůžu, já to taky chci, my všichni to dáme. Moře zachráníme spolu, vždyť je to náš svět. Moře se ničí pod tebou a taky před tebou. Moře, vzduch, oheň, půda, tyto 4 živly trpí kvůli nám. To dokážu, já ti s tím pomůžu, já to taky chci, my všichni to dáme. Zachráníme spolu, vždyť je to náš svět. Moře se ničí pod tebou a taky před tebou. Vždyť je to náš svět. Vždyť je to náš svět.